Dobrý den, dámy a pánové, vítejte u prvního dílu Juniorcastu, což je vlastně nový projekt našeho klubu Junior Chomutov. Bude se jednat o podcast, ve kterém se dozvíte spoustu novinek, například jaké akce chystáme, nebo taky jak se u nás hráči cítí, jak by hráči měli vypadat. Našimi hosty budou velmi zajímavé osobnosti z řad trenérů, z řad funkcionářů, z řad hráčů. Jako první mé pozvání přijal šéf trenér přípravek Pavel Vrátil. Pavle, ahoj. Ahoj Dominiku, děkuji za pozvání. Rádo se stalo, děkuji, že jsi dorazil k nám do našeho skvělého studia a nebudeme asi zbytečně chodit okolo horký kaše a jdeme na to. Tohle jsi tady jako šéf trenér přípravek, co to vůbec znamená? Ta pozice tady v klubu na pozici šéf trenéra přípravek je vlastně nová pozice, letos vzniklá z důvodu vlastně zkvalitnění přípravy těch nejmenších hráčů, hráček dneska už i v našem klubu, protože si myslím, že spousta klubů, a nechci nikomu šádat nějakého svědomí, ale bylo to i u nás a já jsem to prostě jako vnímal, že vlastně ty nejmenší děti od školičky, tak mi přišlo, že to je jakoby až ta druhá vlastně kolej toho klubu, ale můj názor je úplně opačný. Jo? Za mě by to mělo být vlastně úplně to první, kdyby ty děti přijou toho klubu, jdou se seznámit s tím sportem, tak vlastně by ta kvalita toho trenérského obsazení a ta kvalita té přípravy a těch tréninků měla být víceméně možná ta největší, jo? Kdy ty děti prostě fakt jako to musíme přitáhnout a když už se nám to podaří, tak je u toho udržet a vlastně u nich jako vyvolat tu lásku k tomu sportu. Nemyslím ani tak jako úplně prvotně k tomu fotbalu, nejsem ten z těch úplně, že jako fotbal je všechno na světě a je to celý život. Není to tak. Myslím si, že prostě celkově ke sportu, k pohybu jako takovému u těch dětí vlastně jakoby prohloubit, ukázat jim to a u toho by měly být za mě top trenéři v tom klubu. Jo. Takže já jsem dostal na starosti vlastně dohled a nějaký mentoring nad celou tou naší kategorií přípravkou od školiček, což dělá u nás Míša Klimeš, což si myslím, že je obrovská kvalita. Jsem za to moc rád, že tam je ten Míša, protože s dětma to umí, to, jak připravuje ty školičkový děti prostě pro ten další jejich vývoj a přechod do dalších kategorií je na vysoký úrovni a děti nám spíš přibývají, než ubývají pod jeho vedením, takže jsem jako velmi spokojený. A podařilo se nám obsadit ty kategorie, i ty přípravkový od mladších po starší do U11, myslím si jako velkou kvalitou trenérskou. A i klukama, který to prostě třeba začínají s trénováním, ale mají o to velký zájem, velkou chuť, chtějí se rozvíjet. Do toho vlastně trénuješ kategorii U11, tak. Což je vlastně výstupní kategorie z přípravek. Tluče se to nějak pro tebe, ne. Časově nebo jakkoliv jinak? Vůbec naopak. Zorganizovali jsme si to tak, vlastně ty tréninky, že se snažíme, aby co nejvíc přípravkových kategorií trénovalo v jednu dobu na stejném hřišti. Tím pádem já mám možnost v rámci mýho tréninku dohlídnout i na zbytek vlastně těch našich přípravkových kategorií a trenérů, podívat se, jestli je trénink dobře připravený, jestli je dobře vedený, jestli mi trenér přišel na trénink včas, jestli přišel v džínách nebo oblečený v klubovém tak, jak má, aby šel příkladem těm dětem, protože to je základ, že jo. Ten trenér by měl působit hlavně jako nějaká autorita a jako vzor těm dětem. A když mi přijde trenér na trénink v džínách a v kožený bundě o 10 minut později, nedělá to dobrý dojem a nechci to takhle, jo. Takže pak se tomu dá přistoupit nějakým způsobem. Chápu, že ty kluci chodí do práce, ty trenéři, že jo, mají nějaké svoje osobní starosti, osobní nějaký zájmy, rodiny a tak dále, ale všechno se to dá řešit včas, jo, takže si myslím, že už to i dělá ten dojem navenek, jak vůči rodičům, tak i široké veřejnosti, když prostě vidí na hřišti prostě oblečenýho trenéra, čistýho, připravenýho, slušně vystupujícího, který ty děti vede nejenom k tomu sportu, ale vlastně jako ve finále jako do života jako takovýho, jo. Jo, celkově. Jaký je stav trenérů u nás? Znamená, dokážeš, nebo víš, určitě víš, ale jestli nám můžeš teda prozradit, kolik trenérů, v jakých kategorií je a tak dále, tak. To má všechno teda
Abychom tě zkontrolovali, jestli děláš svou práci. Máme v obsazený od školičky po U11 v každé kategorii minimálně 2 trenéři. Znamená, vždycky je tam jeden hlavní, s tím, že se snažíme, nebo chceme po těch trenérech, chceme po těch trenérech, aby se pokud možno dovzdělávali, jo, v tom fotbalovém vzdělání, aby si dodělávali licence, pokud možno. Zase, já chápu, je to v jejich volném čase, nad rámec jejich nějakých povinností, prostě, že nutit do toho nemůžeme, ale chtěli bychom, aby to tak bylo, aby jsme prostě se dostali všichni minimálně na nějakou UEFA licenci. Minimálně UEFA licenci, jestli CB, to už je potom jako jedno, ale UEFu. U každé kategorie zase minimálně jeden asistent. Za mě do budoucna, kdyby, ale bohužel jako všechno je to o penězích, kdyby se nám to podařilo, chtěl bych, aby u každé kategorie byli 2 asistenti. Přípravkový, jo, protože ten dohled nad těma dětma musí být jako permanentní, jo, prostě 1,5 hodiny, 1,20 hodiny, jak trvá ta tréninková jednotka, je potřeba mít ty děti jako ve finále, máme to vyzkoušený pod neustálým jako dohledem. Nejde, aby si řekl tamhle 8 klukům v 6 letech, vy si tamhle hrajte 1 na 1 s přebíháním a s vysprintováním a nebyt u toho nejde, jo. A zase chápu, když máš v kategorii 22 dětí různých kvalit, je to těžký. Takže za mě ideální 3 trenéři u každé kategorie v přípravkách. Jo. Což teďka bohužel se nám nedaří u jedné kategorie, kde máme pouze 2 trenéry. Snažím se tam, když můžu já, tak tam jako jdu pomoct. Ale jak říkáš, mám svoji kategorii, mám nějaké svoje ještě jako povinnosti okolo, takže to nejde vždycky. Takže tam nám jako ten jeden člověk chybí, protože naopak je to silný ročník jak počtově, tak kvalitou. A za mě velká škoda, kdyby se nám jako to nepodařilo ukočírovat a tu kategorii prostě jako rozvíjet, tak jak má. Jo. A myslím si, že tam ty 2 trenéři jsou málo. Jinak je to obsazený víceméně všude 3 trenérama, ty kategorie přípravkový, což jako je nadstandardní a jako dobrý. A jak říkám, jsem rád, že vracím se k tomu a znovu poděkovat těm klukům, kteří to dělají. Podařilo se nám fakt tam dostat do těch kategorií přípravkových kvalitní trenéry, kvalitní lidi hlavně, kteří to fakt mají rádi, dělají to prostě s láskou, s nasazením a jsem jako za mě, já jsem spokojený. A je to i vidět, myslím si, na výsledcích, na který jako samozřejmě my nebazírujeme na výsledcích v přípravkách, ale ono nějaký ukazatel to je, jo, nějaký ukazatel to je, protože třeba chtěl bych tady zmínit, jestli můžu, individuální věci, kategorie U10 přebíral trenér Míra Zaržitský, tam vidím obrovský posun té kategorii, to byla kategorie, která úplně nefungovala, některé věci tam prostě nebyly správně nastavené a beru to na sebe, nebo na klub, to vinu dávám klubu, protože prostě klub tomu nepřistoupil k té kategorii tak, jak měl a pak jsme jako sklízeli opravdu hořký plody. Líbí se mi tréninky a nasazení Máry Hakla u 2015, taky skvělý kluk, do budoucna si myslím fantastický trenér, má se ještě co učit samozřejmě, protože začíná, ale je to kluk, ve kterém vidím velký potenciál. Pak tam máme vlastně jako hlavního trenéra Jakuba Zaďka, tak to je už zkušený trenér u mládeže, tam ten dozor nemusí být tak velký, nebo ty rady nějaký, Kuba ví, co má dělat, jak pracovat s tou mládeží, takže to je super. A u školičky, to jsme zmiňovali, toho Míšu Klimeše, tam je to úplně jako ta kvalita obrovská. U 11 jsem já s Márou Žďánským, s Hamem, s Kájou, takže říkám, ty kategorie jsou obsazený si myslím velmi kvalitně a vnímám to i na tom feedbacku od těch rodičů, ta zpětná vazba prostě. U nás v naší žákovské kategorii hodně jako právě dbáme na klubismus jako takovej. Vím, že ty osobně taky několikrát jsme se tom společně bavili. Daří se to už v přípravkách nastavovat takhle, aby přesně takový ten cíl byl? U čtvrtiny těch dětí, ale až tak ta starší přípravka, jo. Ty malí to tak nevnímají, jasně. Ty prostě si hrajou nějaký fotbal, jdou si na nějaký zápas, odkopou si to, ve finále ani pak za 10 minut ani jako ve finále neví, s kým hráli, jak to dopadlo, prostě se zahráli, vyběhali se, mají dobrý pocit, něco se vyplavilo.
někam je to posunulo, tím to asi pro ty děti jako hasne. Pár výjimek se asi najde, který to jako vnímají už a mají ty ambice, protože jsou jako mentálně nastavení jinak a jsou třeba jako malinko v té hlavě vyspělejší než vrstevníci. U těch starších přípravek už to jako vnímám víc, jo, tu chuť těch dětí jít do toho jako dospělého fotbalu, jo. Ale říkám, zase pořád jsou to jsou pořád jakoby, řeknu, 10letý kluci, jo, takže ale jo, jako když se třeba na soustředí o tom bavíme, děláme takový ty anketky, bavíme se o tom s těma klukama, tak už to tam i zazní, jo, že prostě snem je hrát za Chomutov, za chlapy a jako z toho mám radost, no. To je super. Jo, je. Myslím si, že to je přesně i jako pro nás trenéry naprosto fantastický. Jo, samozřejmě ideální a přejeme to těm hráčům, myslím si všichni tady, jo, každému tomu jednotlivci, dostaň se jako samozřejmě do toho Liverpoolu, dostaň se do té Barcelony, ježišmarja, pro nás. Pak mi už jenom lístky. Přesně, jenom VIP permici a my se přijde podívat na tebe dál. Jasně, to je, proto to jako všichni děláme, ale 90% těch hráčů jako takových jako vychováváme pro ten menší fotbal. Jo, to je prostě to tak jako je, to je jasný, nejsme jako na Spartě, kde to vychovávají naopak pro ten velký fotbal, ale, jak říkáš ty, pro nás jako krásný cíl je prostě podle mě, souhlasím s tím, že to Ačko naše. Jo, 3., 2. liga, naprosto fantastické. Která by tady jako zkušila, já se budu dělat všechno pro to, aby, tak já se můžu akorát pomodlit, ale že se zvedeš na to. No, jasně, no, pobavit. No, ne, tak já proto udělám, já tady svolám ty děti na ten nástup a to je taková moje jako pomoc tomu fotbalu velkému tady asi. Ale probrali jsme teda trenéry, to máme za sebou a samozřejmě to další důležitá věc jsou hráči. Znamená, když vezmeš, že máš ty kategorie předpřípravka, mladší přípravka, starší přípravka, jak by měl vypadat profil toho hráče, když vystupuje z té své kategorie do té další? Ale, existuje vůbec nějaká taková mantra? Budu se bavit zase jenom o přípravkových dětech. Ze školičky, to vlastně ve finále ta školička, ty děti tou školičku by měly projít tak, že získají jako vztah a lásku k pohybu. Ani ne tak jako k tomu fotbalu, já prostě nechci tady z toho dělat na začátku. Prostě ne k fotbalu, k pohybu. Aby je to bavilo, aby měli rádi pohyb, aby prostě to pro ně něco bylo, jako bylo třeba pro nás v mých letech, jako bez pohybu nešlo být. Prostě to byla droga, že jo, prostě to jako člověk chtěl dělat a nestalo se, že bych prostě nešel na trénink, jako to, prostě já tam musel. Jasně. Jo. Asi jsme byli malinko jinak nastavení a já ty nebudu říkat, že za nás bylo takhle, ježišmarja, to je. Ale tak doba je to vývoj doby a musíme se tomu už nějakým způsobem jako přizpůsobit. Takže u mě před přípravky děti láska k tomu sportu, pohybu, vnímání nějakých autorit, znamená trenér je pro mě autorita, lidi okolo, rodiči, dospělí, autority, vnímání nějaký jako sociálního prostředí, to znamená dětí okolo sebe, že musím někomu možná pomoct při něčem, jo, musím někoho podpořit a tak dále, nějaká kooperace, takový ty děti vnímání se sama sebe, že vlastně jako můžu se hýbat tak i tak, že můžu vyskočit, že se můžu rozvinout i rychlejc, že můžu zabrat, a takový prostě ty základní věci. Takže to si myslím, že z té školičky by takhle jako mělo vyjít, jako vůbec žádná taktika nebo prostě nějaký jako vůbec nic takového, naopak. Víš, jak tam ještě často zmiňuje 3P? Pozdravit, poprosit, poděkovat. Přesně. No, ale pozor, jako. Ono si říct 3P, ale tyhle, to je, u některých je to jako běh na dlouhou trať. Jo, jako bohužel. I tohle už musíme dělat. Děti pak, co přestupují do těch mladších přípravek, kdy už vlastně jakoby je nutíme do nějakého herního systému, jo, kdy už vlastně přecházejí na hru s golmanem, 4+1, nějaký hřiště a tak dále, tak tam už jakoby samozřejmě ty děti malinko učíš nějaký, že jsou nějaký pozice na tom hřišti, že tam jsou nějaký místa, kde ten hráč musí být, jak se třeba vyjíždí z autu, že když brankář chytne a tak dále. Už je dokonalejší jako v těch malinko konkrétnějších věcech, ale pořád jako formou hry, zábavnou formou, aby ty děti prostě fakt jako je to bavilo pořád, měli chuť do té hry, aby byly kreativní ty děti, jo, aby byly draví, aby, já říkám jako, aby uměli vyhrávat. Samozřejmě
tím souvisí i druhá věc, musíš umět prohrát. Ale první nastavení by mělo být, že chci vyhrát. Jasně. Za mě, jako jo. Což je, jaký si myslím, dneska důležitý jako faktor u těch dětí. Jako všeobecně v těch přípravkách, z těch přípravek by ty děti do těch žáků měly být jakoby připravený tím způsobem, že by se všichni měli umět jako hejbat, znát svoje tělo, mít nějaké ponětí o tom, co to fotbal vlastně je, nějaký jako základní pravidla, o tom, že už vlastně tam dochází k nějaké kooperaci mezi těma hráčema. Samozřejmě snažíme se ta práce toho jednotlivce na tom hřišti jako jeden na jednoho, jak dopředu, tak dozadu. To samozřejmě jako u těch přípravek je zhruba, řeknu, třetina tréninků, nebo fáze tréninku. Ale pořád je to týmový sport za mě. Jo? Takže ty děti by měly vědět, že když jdu jeden na jednoho, tak je to za mě správně, to je zdravý, tak by to mělo být, ale 1 na 3 už je za mě hloupost. Tak musí ten hráč vědět podle mě, že někde tam je nějaký můj spoluhráč, který mu můžu nahrát a dostanu ho do lepší herní situace nebo a tak dále. Takže tady ty věci... Všimám si toho čím dál tím víc, že a nechci jako se navážet do těch menších klubů. My je potřebujeme. Ne, to vůbec, to nemyslím špatně. Jenom... My je potřebujeme se jako Sparta, Teplice potřebují nás, tak my potřebujeme prostě opravdu ten vesnický fotbal. Ale měli bychom trenéři, a nejenom trenéři, rodiče, všichni myslet na to, že ten úspěch jako známka toho úspěchu není v 8, v 10 letech. Známka toho úspěchu je v 18, 19 až třeba 25 letech. Jako. Tam se jako láme ten opravdový chleba, jestli ten náš hráč, ten náš syn, dcera je jako opravdu úspěšný. Souhlas. No. Ale to bohužel právě chybí. Není to tak jako nastavený jakoby všeobecně prostě. Jo. A několikrát si zmínil dívky, hráčky. Sranda, že se ptáš ty. máme tady teďko nově teda dívčí týmy. A tak nám k tomu něco taky můžeš možná povědět, ne? Hele, to je úplně v plenkách. Holky jsme rozjeli na základě jako nějakýho jako boomu, když to řeknu, protože to vnímám, že to prostě, už to tady je, neskončí to a naopak. Myslím si, že se to stane nedílnou součástí tohohle sportu. Jo, i ta dívčí kopaná. A říkal jsem si, jako proč to nepodchytit my, proč by to jako někdo jiný, že? A jsou týmy, které už to funguje, že v Ervinci to fungovalo leta, dneska je to v Mostě, Teplice mají dívky, jo, takže ty týmy, které prostě na to mají tu kapacitu, tu možnost, tak si myslím, že k tomu, že Roudnice, kde si působil, dívky fungují už nějakou dobu, myslím to Roudnice na slušný úrovni, takže i ty zkušenosti už některý ty trenéři s tím mají. A myslím si, jako proč ne? Takže to zkusíme, takže tady vznikl nějaký prvotní projekt, kdy nám přišla nabídka vlastně z Fatcheru, nějaký ten UEFA Playmakers v rámci Disney nějakého projektu. Tak to jsme jako zkusili, tím se to dostalo do nějakého, ne tak velkého podvědomí, jak jsem si úplně myslel, ale do nějakého trošku podvědomí. Tak jsme říkali, hele, dobrý, ten projekt skončil, pojďme na to navázat a zkusit to jako už opravdu do toho šlápnout my, jako Junior Chomutov, a prostě ty dívky jako zkusit rozjet. Takže teď tady funguje úplně fakt jako pilotní projekt, kdy prostě máme dívčí tým, kde je dneska přihlášených 16 holčiček. Což si myslím, že že to je na poprvé není jako úplně špatný, 16 to je prostě kategorie. Samozřejmě jsou to holky od nějakým rozpětí jako let, není to jedna kategorie, řeknu U10, prostě je to od 5 do 9 let holky prostě, společně. Ty lepší holčičky, jako je ta Emička Tunková a tady ty holky, tak ty mají možnost ještě trénovat i s klučičí kategorií svojí, což aby se jako rozvíjeli, pokud chtějí, to. A chtěl bych do budoucna, aby ty holky prostě fakt jsme jako začali teďka tou kategorii přípravkovou od příštího roku, přihlásit jim nějakou soutěž, řeknu okresní přebor kluků klidně, plus nějaký ty holčičí turnájky, nebo přáteláčky takhle s těma klubama. A postupně to prostě jako rozvíjet, myslím si, že by se to mohlo jako nabalit. Postupně na ty holky a mít do budoucna jakoby v každé kategorii za přípravkové holky, žákyně, dorostenky. Neříkám, že budeme mít v každý U17 holky, U16 holky, to asi nevím, ale aby jsme byli schopní v žákovské kategorii dát tým holek dohromady, v dorostenecký a v té přípravkové. Zmínil jsi tu Roudnici, já jsem tam působil, když Matěj Lační se rozhodl ze dne na den takhle, že si založí dívčí týmy.
Na první trénink mu přišlo ty bláho podle mě 6 nebo 9 dívek a dneska je, jestli se nepletu, tak když tak promine třeba na 80, 90 jako děvčat a přesně jo, má jako mladší přípravku, myslím, že už má i školičku možná, no, školička, mladší přípravka, starší přípravka, mladší žákně, starší žákně, dorostenky. Teď nově ještě k tomu přidává ženy a je to cesta, ale jako třeba 4 let jako nekonečný práce. No, tak, ale tak to je ze vším. To je ze vším. Na to připravení tady, trenérského hlediska a tak dále? Připravujeme se na to. Připravujeme se na to. Ale jako děláme všechno pro to, aby to dobře dopadlo. Ne, že teď jsme tady nějaký projekt, 16 holek a jsme uspokojení. Nejsme uspokojení. Jsme spokojení s tím, jak to běží, ale samozřejmě už jako přemýšlíme do budoucna přesně, jako jak ty říká, protože samozřejmě si tady vytvoříme do budoucna, řeknu 3 kategorie dívek, potřebuješ mít trenéry, potřebuješ mít plochy a tak dále. Jo. Takže samozřejmě víme, že to má nějaké svoje úskalí, má to nějaké překážky, ale jsme ochotní, jako pokud ten objem těch dívek nebo ty počty těch dívek budou nějakým způsobem odpovídající, tak jsme ochotní prostě tomu obětovat nějaké jako svoje časy a prostředky, aby jsme to prostě udrželi a fakt jako to někam jako dostali i ty holky. No. Čas je neúprosnej, takže se vrhneme na poslední téma. Zajímá mě, u spoustě akcí jsme spolu, tak jaký akce chystáme? Dominiku, my spolu chystáme. Teďka první, co je na spadnutí, tak je turnaj rodičů, Fan Club Cup. Ono samozřejmě je to turnaj rodičů, ale já bych jako byl rád a budeme to i tak prezentovat, aby se ty role jakoby otočily. Rodiče budou prostě zápolit mezi sebou a chci, aby ty děti byly za tou lajnou s tím kafem, chytrý jak rádia, aby říkali, ty tati přidej, neválej se, běhej, co funíš, nečum. Prostě ať si to ty vyzkoušej, no fakt chci, ať ty děti zaplnějí normálně ty ochozy a prostě jsou normálně nepříjemný. Ať jsou chytrý, ať tam do toho rejpou, ať jim přinesou pár rohlíků mezi poločasama, no, rozumíš, takže tady prostě, takže chci, aby to bylo i pro ty děti, ať se baví ty děti. Aha. A samozřejmě i rodiče, protože bez těch rodičů to jako nejde. Prostě ten fotbal ani ten sport vůbec dělat. Ty rodiče, to je hlavní jako ta podpora, která musí jako fungovat a ty rodiče to musí cítit stejně, musí to mít rádi. Jasně. A já vnímám, že to se vracím malinko k tomu na začátku, že je to mnohem lepší, než to bývalo, jo? Že i ty rodiče si našli už cestu na ty zápasy, na ty tréninky, jsou ochotní těm dětem prostě obětovat nějakou část finančního svého rodinného rozpočtu na ten sport a na ty věci okolo, které by nemuseli. Takže to je super. Takže to je první věc, to je 27. dubna, veď? Ano. Máme 27. Pak v Plenkách máme, Dominiku, rozdělený dětský den 1. května. Června. Dětský den 1. června. 6 je červen, 5 je květen. My to máme 1. 6. Ještě to děláme spolu. Takže my to máme 1. 6. Takže 1. 6. dětský den na hřišti u polikliniky pro všechny naše děti, z juniorů, ale i pro děti z okolí a veřejnost prostě. Chtěli bychom nějakým netradičním způsobem, budou tam nějaké stanoviště, naplnění nějakých úkolů, kdy prostě ty děti budou plnit si úkoly, dostávat nějaké indicie a díky těm indicím musí nakonec složit ten rébus a vyložit tu záhadu. Budou týmy, nebo je to jednotlivec, udělají se 4členný týmy, ty týmy prostě to musí dát dohromady a tým, který prostě přijde na to, co měli uhádnout, získá cenu. Bude tam možnost dětský dny, opět si bušta, uděláme nějakou diskotéku, pařbičku takovou dětskou, prostě jako hodinda. Se vším všude. Pak se to zavře a zůstane pařbička. Ještě si nezmínil jednu důležitou věc, že do těch skupinek těm dětem bude přiřazen jeden náš odchovanec. Tak. Vždycky tam bude někdo jakoby ze starších trošku, aby kdyby tam přišly fakt ty nejmenší dětičky, tak aby sebou měli nějakýho jakoby kapitána, který bude vědět co a jak, pomůže jim s tím plněním, a s nějakýma třeba těžšíma úkolama, nějaký věci, protože tam podle mě, když jsou děti, které umí číst, těžko z indicie, něco to, tak aby jim to trošku... Tak ho nevyhrajou, no. Tak ho nevyhrajou, přesně. Takže přípravku dítě nevyhrajou. No, tak jak skládám tým 14, tak... A pak už na léto, že jo, tam máme zase ten dětský kemp, to máme druhý týden v červenci,
dětský kemp, který je už jako tradiční, bych řekl. Ten je úplně naplněný, tam je zhruba skoro 50 dětí přihlášených, to je úplně narvaný. To mám jako velkou radost, to je prostě super. Takže to plánujeme. No, to asi tak z těch větších. Ještě jednu věc plánujeme. No. Ještě jsme to nezašli úplně. My jsme se ještě ale bavili jsme se o tom už. Aha. Jestli si vzpomeneš, jestli víš, blíží se nám euro. My jdeme na euro. Takže mi koupíš lístek. Jo, takhle, já jsem si říkal. No to jsem se bavil, to je úplně v plenkách, to je úplně začátcích. Takže to, no. A já už to budu jako hotový teda. Jo, ale já mám pro tebe ty nějaký indicie, jako potřeba je splnit. Bavili jsme se přece o tom, že bychom dělali společné sledování. Ano, to je pravda. To je pravda. Ano. To je pravda, na český zápasy, veď? To je pravda. Ale tak to jsme ještě úplně jako neladili. Ale myslím si, že vůbec není škoda. Můžeme, že plánujeme, kdo bude chtít se zúčastnit, tak společné sledování eurozápasů našeho národa. Přesně tak. S nějakým cateringem a tak dále. Jasně, takže já přijdu na tak. Parádní akce, parádní. Já přijdu na catering. Přijdu na catering. Já tam budu. Jako ten catering budeš? No, já tam budu. Tak já vynechám. Děkuju moc za návštěvu, za skvělý rozhovor. No, říkali, že to bude na 15 minut. Nevím, jak dlouho tady sedíme. Jaký ne. Ale už jdeme. Ale už začínám se potit, takže dlouho, ty kožená sedečka. Ne, dobrý, já děkuju za pozvání, děkuju, já doufám, že to bude pokračovat. Tady ty podcasty, líbí se mi to, je to taky jedna z nových moderních metod. Já v tuto chvíli děkuju teda Pavlovi za jeho naprosto fantastický rozhovor. Doufám, že se vám to líbilo, můžeme následovat dál. Mějte se hezky. Děkuju a mějte se všichni hezky.